Hezký dobrý den, vážení přátelé. Vítám vás u dalšího vydání pravidelného pondělníku, tentokrát s datem 9. březen 2026. A já myslím, že tématem dnešního povídání nemůže být nic jiného než současný stav na Blízkém východě a válka mezi světovými sionisty a Iránem. A tahle situace, která tedy měla nějaké své prvotní příčiny, byla do horké fáze spuštěna 28. února letošního roku, a to útokem amerického a izraelského letectva na Irán, při kterém kromě dalších obětí, tam byly několik desítek dětí, byl zabit nejvyšší duchovní vůdce Iránu Ali Chamenei, a to i se svojí vnučkou. A protože Iránci jsou muslimové samozřejmě stejně jako ostatní členské státy v Perském zálivu, kteří jsou ale naproti tomu sunité, k tomu za chviličku, tak šíité jsou národem mučedníků. A oni jsou schopni zajít opravdu velmi daleko. A než se dostanu k tomu, co si myslím, že se tam odehrává a jaké to může mít konce, nebo jaké to může nabrat různé perspektivy vývoje, tak se vrátím o mnoho let zpět a když jsem byl velmi mlád, tak jsem si začal, protože jsem byl velmi zvídavý, začal jsem si klást otázku, jak je možné, že v té Americe je o tolik vyšší životní úroveň. To snad ti Američané dělají 10krát tolik, nebo jak je to vůbec možné? Já jsem nebyl schopen pochopit tu pravou příčinu. A když jsem si tu otázku pak pokládal častěji už jako dospělý i v pozdní dospělosti, tak když jsem to konečně pochopil studiem různých materiálů, tak jsem byl naprosto úžaslý, jak jednoduchým trikem si Spojené státy zajišťovaly dlouhá desetiletí život na úkor zbytku světa. A vzniklo to původně v takzvaném Bretton Woodském finančním systému, který vznikl a prosadili ho Spojené státy po druhé světové válce, ve které bylo dohodnuto, že dolar bude jedinou rezervní měnou. Všechny státy světa si uloží své zlato ve Spojených státech a ty jim za to vydají adekvátní množství dolarů. A dále, že pokud budou potřebovat další dolary pro mezinárodní obchod mezi sebou, že ta výměna a ty platby budou probíhat v dolarech, což je naprosto neuvěřitelný. Takže řekněme příklad, aby to bylo naprosto pochopitelný. Je možná velmi jednoduchý, ale v principu to vysvětluje. Země X potřebovala si nakoupit něco od země Y. No a ta platba musela proběhnout v dolarech. Tak země X zavolala obrazně řečeno do Spojených států a řekla, hele, my potřebujeme 50 milionů dolarů. A Amici řekli s doutníkem, yes, OK, a co nám za to přivezete? No tak ta země X musela dovést zboží v reálné hodnotě 50 milionů dolarů, no a Američané pak cik-cak na klávesnici jim naťukali 50 milionů žabých kůží, jak říkají indiáni, dolarů. Naprosto bezcenných peněz, ale oni byli pokryty tou výměnou za to reálné zboží. Takže Amici jenom vyťukali peníze, ale dostali reálnou hodnotu reálné zboží. Tento princip nebo tento systém fungoval do raných 70. let a při jedné velké ropné krizi, kdy skutečně byla velká poptávka, nedostatek po ropě a kdy prostě ten systém zlatých rezerv se začínal vyčerpávat. Ostatně to by bylo na jiné téma, jak třeba i předtím de Gaulle velmi pracně získával a dostával francouzské zlato ze Spojených států amerických, protože jim přestával věřit, tak vlastně tento systém už nepokrýval všechny potřeby, protože spoustu států už začínalo být si jakoby nejistých, jak to vlastně s tím dolarem, s tím zlatem jejich v té Americe je. A tak se narodil zcela nový systém, který fungoval dalších, řekněme, prakticky téměř 60 let. A ten systém se jmenuje petrodolar. Mezi lety 1973 až 4 došlo k dohodě mezi Spojenými státy a Saudskou Arábií, jakožto největším světovým producentem ropy a druhým největším držitelem světových zásob, že veškeré platby za ropu budou probíhat pouze a výhradně v dolarech.
Ostatní státy Perského zálivu, jako Kuvajt, Bahrajn, Katar, Spojené arabské emiráty a další, se k tomu připojili a tím si Spojené státy zajistili na další desetiletí svůj blahobyt. Protože ty státy získávaly za svoji ropu velké množství dolarů, z nichž část použili samozřejmě na zvelebení svých zemí a další věci, které, kdy už pak říkáte, oni už neví, co s těma dolarama, tak třeba Bahrajnu, že se jezdí Formule 1 a tak dál. No, ale těch dolarů stále přebývalo, no a oni je obratem investovali na americké akciové trhy a to zajišťovalo Spojeným státům stabilitu jejich měny a důvěru i bez krytí ve zlatě. Jenže postupně ten vývoj nabýval nových obrátek a zejména po vzniku společenství BRICS, tedy kdy začínaly tyto státy mluvit o tom, že už prostě nechtějí financovat své vzájemné obchody mezi sebou, proč by to měli dělat v dolarech, a dalším rozšiřováním společenství BRICS, kdy se stal, myslím, v loni nebo předloni členskou zemí Irán. A tady, řekněme obrazně řečeno, ve Washingtonu zablikalo červené světlo. Pozor, to je velmi nebezpečné. Já jsem přesvědčen, že ta akce, kterou světoví sionisté spustili v noci na 28. února, rukou tedy Spojených států a Izraele, že Donald Trump dělá něco, co by nechtěl. Já jsem o tom přesvědčen, já k tomu nemám jediný důkaz, ale spekuluje se o tom hodně na sítích, že v těch, a teď pozor, ne v Epsteinových seznamech, ale v Epsteinových seznamech, řekněme to tak, jak to je, Epstein byl, anebo spíš možná je, protože i taková varianta existuje, že celá jeho údajná sebevražda byla nafingovaná, že Epstein byl, budeme říkat byl, agent Mossadu a měl za úkol zkompromitovat všechny tehdejší vůdce a vrcholné činitele ve světové politice, včetně těch budoucích potenciálních. Takže jestli se Donald Trump vyskytuje i v Epsteinových materiálech ve velmi citlivých souvislostech, to možná uvidíme, protože jsem včera někde zaregistroval někde oznámení, že hnutí Anonymous údajně v brzké době zveřejní kompletní seznamy lidí, kteří jsou v těchto seznamech zachyceni a že to bude teda znamenat obrovský otřes na západě. Tak nechme se překvapit. Ale teď zpátky k tomu Iránu. Pokud se teda sionisté z celého světa teda rozhodli vyřídit a zaútočit na Irán a prostřednictvím toho i na BRICS, tak já jsem přesvědčen, že si vzali příliš velké sousto, protože Irán je obrovská země s vysokou produkcí ropy, s téměř 100 miliony obyvateli a nejsou to Venezuelci. Iránci jsou sunité a oni oznávají jako mučednictví, jako jednu z naprosto normálních věcí. A poté, co jim právě Američané s Izraelci zabili Ali Chameneiho, tak oni jsou ochotní podle jejich víry, podle jejich učení zajít velmi daleko. A to nevěstí nic dobrého. Vypadá to tak, že Irán má velmi dobře vyzbrojenou a velikou armádu. Michal Svatoš mluvil o počtu, jestli si to dobře pamatuju, minimálně běžná armáda asi 1 500 000 vojáků. K tomu mají revoluční gardy a tak dál. A ke všemu ochotné a odhodlané obyvatelstvo. Nicméně ruku v ruce s tím, co ten výsadek je proveden v západní Evropě, to také pro ty státy na západě nevěstí vůbec nic dobrého. No a ta situace se vyvinula tak daleko, že ty státy, které jsem jmenoval, ten Kuvajt, Saudská Arábie, Bahrajn, Katar a Spojené arabské emiráty, všechny produkují svoji ropu a tankery, které odvážejí tu ropu, musí projíždět takzvaným Hormuzským průlivem, který je velmi úzký. Je to 30-kilometrová úžina, ale tu kontroluje Irán v současné době. A vypadá to, nebo respektive dosud touto úžinou a dále do Suezu a dál do světa proplouvaly tankery, které pokrývaly zhruba 20% spotřebu ropy ve světě. Nicméně
z toho množství bylo 90%, které spotřebovává Evropa. A to začíná být velmi vážný problém. A dokonce se už objevily zprávy, že Evropská komise zatlačila na Zelenského v otázce jeho uzavření a vytrvalého blokování ropovodu Družba, takže se možná situace začíná obracet. Nicméně možná, že to Evropská komise hraje na dvě strany, protože se objevily zprávy, že se do toho konfliktu hodlají v brzké době zapojit i Německo, Francie, Velká Británie. Dokonce jsem zaregistroval, že Rutte mluvil o tom, že bude aktivován článek 5 Washingtonské úmluvy. No tak nevím, teda pane Rutte, ten článek 5 mluví o tom, že se aktivuje v případě, že bude napadena členská země jiným nečlenským státem. No ale tady žádnou zemi jiný nečlenský stát nenapadl. Je to obráceně. Členský stát NATO, Spojené státy americké, napadly Irán. Tak nevím, jak se dá mluvit o aktivaci článku 5, ale nechme to být. Oni si to stejně nějak zdůvodní. Nicméně, jak už jsem říkal, Irán není Venezuela, je to země velmi dobře vyzbrojená, ze 10 000, možná někteří analytici říkají i 100 000 raketami a drony, a vidíme to teda dnes a denně. Teď jsem zaregistroval, nebo včera jsem zaregistroval nějaký dokument nebo video nebo zprávu, že snad bylo zasaženo v Tel Avivu izraelské ministerstvo obrany, že hoří je v troskách. Spekuluje se, jestli vůbec žije Netanyahu. No prostě ta válka bude eskalovat velmi, velmi významně, ale hlavně Iránci útočí na ropné základny a na infrastrukturu v těch 5 zemích, které jsou základem amerického impéria, základem petrodolaru, na americké zájmy v Kuvajtu, v Saudské Arábii, Bahrajnu, Kataru a ve Spojených arabských emirátech. Tyto země prakticky tedy jsou odříznuty od produkce ropy, to znamená, nebudou dostávat dolary a ty dolary nebudou investovat na americké akciové trhy. A to podle analytiků znamená, že Spojené státy může postihnout velká deprese, a která se nebude možná vůbec lišit od té historicky největší, která byla v letech 1929 až 1933 a nazývala se velkou hospodářskou krizí, která například v Německu přivedla k moci Hitlera, protože ta obrovská bída, která v Německu byla tehdy, si to asi neumím představit, ta šílená hyperinflace, kdy chleba stál odpoledne 5 miliard marek a lidi jezdili s trakaři nakupovat a večer ty přebyteční papírky pálili v kamnech, protože to nemělo žádnou hodnotu, tak tohle to všechno reálně hrozí. No a Američané tedy zvažují pozemní operaci. No, já jsem tedy zvědavý, jak si povedou v Iránu. A může to být pro ně, já si myslím, že asi bude pravděpodobně druhý Vietnam nebo druhý Afganistán, že tam nevyhrajou, protože prostě Irán je obrovská země, hornatá země, v těch horách mohou skrývat rakety, drony a oni si to nenechají líbit. Já si myslím, že se měli dohodnout s Iránem, ale tam hrozí ještě jedna věc. Za určitých okolností, pokud Spojené státy a NATO skutečně zaútočí na Irán pozemní operací, tak se do celé věci můžou vložit 2 spojenci Iránu, a to je Rusko a Čína. No a to by znamenalo 3. světovou válku. Já doufám, že si to všichni zúčastnění uvědomují. Ovšem já jim nevidím do hlav, netuším, co je napadne. V každém případě ta situace je velmi výbušná, bude mít nějaký vývoj a tak si na to musíme počkat. Chci věřit, že skutečně nakonec chladné hlavy zachovají, že zvítězí chladné hlavy, že bude zachován zdravý rozum a že v podstatě tím, že pokud by tahle situace trvala dál, že by skutečně ty státy ropného zálivu nemohly vyvážet ropu, tak největším vítězem bude kdo? Bude Vladimír Vladimirovič Putin. Protože ten má tu rouru, ropovodem Družba, do té Evropy nataženou. A jenom jedním pokynem takhle může ta ropa téct a Evropa bude mít ropu. Ruskou. Co pak budou dělat tady ti pražští liberálové? Pardon. To si neumím vůbec představit. Nicméně pan Minář nebude protestovat, protože mu ti hoši za oponu řeknou tak dost. Tady jde o ropu, tady jde o finanční zájmy, o stabilitu Evropy. No a nebo se pak dohodnou s Američany, řekne, hele, Doníku, zalezte si do svý polokoule, tam si dělej svůj pořádek, to jsme si v podstatě v Anchorage domluvili a celá Evropa
prostě nech to být tak, jak to je. No a pak možná dojde k naplnění ta prognoza amerického Newsweeku z loňského roku, ve kterém byla Evropa vykreslena naprosto v barvách v ruské sféře vlivu. Já to opakuji stále dokola a já se setkávám s takovými názory, když se na ty profily těch lidí pak podívám, lidé mladí, kteří nemají ty zkušenosti, tak já už jsem to říkal, já pocházím z rodiny, kde otec můj byl politicky zničen v roce 1971, byl vyloučen ze strany za své postoje v roce 1968, kdy například z jeho příkazu byla zavřena chemička v Litvínově a nevpustili Rusy, nebo respektive vojáky Varšavské smlouvy, aby si natankovali naftu. 21. srpna v dopoledne měl můj táta projev v závodním rozhlase chemičky, kde pracovalo 10 000 lidí a kde odsoudil tvrdě invazi. No tak za to potom v 70. letech trpěl. Pracoval v podřadných pozicích, mě neumožnili studovat gymnázium, ať jsem přijímačky udělal s vynikajícím prospěchem, mě nedali výjezdní doložku, nepustili mě do zahraničí, protože věděli, kdo jsem, co jsem a věděli, že bych tam zůstal. Takže prosím, mě říkat, ty staré komunisto, je docela úsměvný. Nicméně svět se vyvinul. Světový komunismus nechme být, to je věc pro historiky. Dneska třeba i v tom Rusku, vámi zatracovaném, některými, v tom Rusku je kapitalismus, mají tam svobodné volby, lidé mohou jezdit ven do světa, mohou podnikat, zakládat firmy a tak dále. Já jsem tam byl poprvé v loňském roce a já jsem to viděl na vlastní oči. Takže ale jenom to je světový vývoj. A jestli někde hrozí nějaká diktatura a podobně, tak se podívejte do Bruselu. Co sem padá dnes a denně za nesmysly. Čím nás zahlcují, čím nás ničí celá bruselská věrchuška. Takže já bych to prosím tímto takovým tím nářkem a takovou osobní prezentací, já bych to ukončil. Sledujme bedlivě to, co se děje na Blízkém východě, bude to mít nějaký vývoj a držme palce tomu, že, jak jsem říkal, že ty chladné hlavy nakonec zvítězí a že dojde k rozumu, i když to bude asi velmi těžké. Takže, vážení přátelé, končím tak, jak už jste na to zvyklí. Milujte se, množte se, mějte se rádi. Nepřátel se nelekejme, na množství nehleďme. Hezký den.